Ahoj dá, já jsem se a vás vítám u třetího dílu z GTA San Andreas a natáčíme dneska jsem bráchou a hráme server Call of Duty, jak to tramvář nebo tak. Ale můj brácha se určitě nabourá. A my teda budeme obsazovat takový červený checkpointy. Kterých pak budeme mít ramky a prachy. A někdy. A teď si to právě to základnou teď. Já už to vidím jako vlastně. Si pomůžu tu hlavní, co je vlastně. Je... Ty odpážení vlastně rychlejší jak ty. Fyzika. Hej, přijde po tobě. Počkej, ukaž mi, já dostanu. Dělej. Obsad to, jo, to už máme obsazený. Pojď k vodárně, k vodárně. Tady už to je. Obsad vodárně. Kde u tě neboj. Ta nepřistane, jo. Tak to obsaď. Počkej. To je naše vola. Skočí sem, dobrý. Čeká do svýho tanku. R2 vole, ne, T2, 3500. Rychlost 5 za hodinu. Žiješ? A mám teda rank 6, brácha má rank 5. A zrovna je 1 ráno ve hře. To jsou palmy, ty vole, zkroucený. Tak je to tady víc nežere. Hej, já jsem to, nějakýho kruháče. Já se zabloudím ve městě. Ne, to jsem tu. Zabloudil a nemám mapu. Jsem v Las Vegas, jo, a zabloudil jsem. Pomozte turistovi najít svůj dom. Jo? Pojď ke mně. Takhle ty snu, tak to já mám. Pojď brácha, nebo si dá baseball, nebo co to tady je. A já jsem. Parašuting. Je to úplně profi. Prolíznu do těch kabinek, jo? Okay. Úplně profi majstr. Hej, řekněme, že jsme teroristi, zničíme to tu SVGčko. Zabiju tebe, pak je takový té do opaka. Jo, to bude se. Ty vole! Já žiju! Já jdu do kabinek!
Já slyším výstřely. Já mám si to RPGčku. Ukaž se mi. Pojď sem, vole. A čůtek, hala. Já jsem mu vytasoval šutek. Dolídneš sem? Dej. Dobré. Tož, dobré. To asi bude divný, ty vole, když si tam nebudeš slyšet, já si budu mluvit pro sebe. Řeknu, ty už to nemohl. Už jsem to obsadil. Ty vole, on se vrací. Hej, a jsem mrtvý. To nejsem moc blízko. Hej, on se letí po mně na základnu. To je naši základní. Tam nebo to se nemá, no. Tady je přesně sorry kámo, pojďte se mi do cesty. Hej. Další. Už máš málo. Ještě to skončí. Ne, já vlastně můžu do vody. Já nesmím. Sám skoč, ať asi jinde. Já zabil nějakého oranžového. No, jeho. No. No, nevím, RPG. U benzínky jak na tom, ty vole, na tom velkým. Na skále, dělej, já tady myslím RPGčkem, dobrý. Když máš benzínku a napravo taková ta snapící skála. Neumře se podívat do monitoru, vole. Ču. Protože tady je oranžu, já se snažím zabít, pojď se podívat jako zabijím. Vrať se. To moje lovení je víc zabavnější, než nějaký stadion, vole, lovení RPGčkem. Jsem nezažil. No, tak si chytají ryby. Pojď. Hej, úplně všude je moře, a on si myslí, že mi uplava. Pojď, dělej. Brácha. Ty jsem ti to ukázal u toho mostu. U toho našeho mostu. No a co ty mám? To je zábava. Tak se zabij. Ale dělej naše úlohy. Ty vole. Aha, to jsem nějaký oranžový v autě. Vystup. Fight. Já tam tady osamoval. No ty chyt s tím RPGčkem. A já vidím, co si je to dopadne na to, tyhle. Na pevninu. Na omyl. Nenastupuj do toho auta, to nepomůže. Nepomůže. Brácha, dělej! Už jsem u našeho mostu se to obsazuje, dělej. Poslední rád do RPGčka. Hej, tak tebe trefím. Dělej, pojď, dělej. Hej, je ti rychle, nebo nevím, co děláš, ale dělej. Jsi mrtvej. Tak dělej. No už se mě jede, jaká to není vypadá. Zabil jsem o ty RPGčky, ale pardon. On se podmoc. Tak už neměme. To se může dovolit se skládat podmoc, ale jenom bohatý.
A dost se může dobře bachnout se barvostno. Jenom já a čo? Netrefí, haha. A děj do tanku! Jo, já, nedostane se, hej, hej. Jo, jenom si dole, ten druhý, u mostu. Jo! Kámo, 3 jsem tady zabil. 2 jsem zabil tankem a jednoho RPGčkem a ten byl ve vodě, takže jsem se od toho podívat. Úplně epic. Čau. Kurva. Koukneme tank. Hej, ale to si slíbíš to video. Jak jsem ho lovil. Natáčím. Jo. 22 FPS, okay. FPS drop. A 22. Čekej tam. Ty vole, ty než tam dojedeš, tak ty vole, to je 10 minut, vole. A já tam jsem za minutu. Čekáš tam? Už ne. A jdu se za něj. Láďo, skončí dost, nevadí. Pojď na střední, na můj tank. Pojď, troubím. On troubí. Klaxon se to jmenuje. Kamo, jedu jako Ferrari. Ten Němec. Jednička. Není to Ita, vole. To je German, vole. To je Němec. Ale to se říká Ferrari. Zabij ho. Jo, Ríme, utíkej! Já vždycky, když vás tam to vybouchne. To je normálně načasovaný. To není fér. Hej! Těch tanků, co tady je, to nechám. Mě to jedu. Jsem mrtvej. A já jo? Zabil ten tak, když vybuchu. Kolik máš peněz? Jo vole, já mám 336 000, vole, 47. A přejel jsem nějaký zelenáč, jo. To jsem přejel. Teď jsem na mostě, doufám, že se potom nepropadne. Jsem jsme káči. Ty vole, dobře jsem sundal toho řidiče. Picky, ty vole. Dobře. Kraníčko. O, ty jsi se celé Skoda, to je dobrá práce. Ale tu péči to dělá. Tu je skolo. Dobrý drift. Vadí, že tě tam ubednu. Počkej. Tak pomůžu ti, aby tě mělo nezastřelil. Tam tak hodí. Brácho. Kam jdeš? Kam pryč? Mě odpověď. Nedal. Zalez tam dovnitř, tě ochrání. Ty vole. Jedeme na letisko, na letiště.
se toho letiště. Ty chceš práškovací letadlo? Čím láká? Budeš si to obělí, jo, do grafiky. Tak jo, já tě rada. Láďo, nebeď, máma ti pokusí. Ty zmizel, vole. Kámo, to je zelený, se ani nechal. To je úplně epic. Dělej, brácha, tady se šlo zelený. Máš tady to své práškovací letadlo, vole. Ty dám ty, vole, tady utíkám ze svýho helikoptéru. Já jsem jí sundal. To je zase nějakou sundal ptákem. Dajte mi ho brácha, brácha uteč. Já ho přejedu, nebo? Já hořím. Je to taky vybuchne. Ypsilonko, ne! Ne. A jo. No, že to bude SPGčko. Nic, hejte, buďte na vlně schodí. Já jsem si volal, jsem nastavný. Ale on má něco na těch nohou, no. Já mám úplně malou hápečku. Novo, to ještě baknu. O ty volá. Čudu. Jebu. Zabil radši sám. O, sunda. Dáte povolení. Co? Oho, můj ty vole, hej na doupe proti a stíhačka. Mám škrtla, ty vole, tu vrtuli zvládnu. Kde jsi? Na letišti, pořád. Cože? Uralí, co to je? Já jsem slyšel nějaký výbuch. Já jsem tady na letišti a budu zabíjet vrtulí. To mají zelený. Jsem tam spadl právě. Tady to. Jo hele, tady pod tobě už lidi. Hej kamo, jsou tu dvě ty letadla, pojď. Beru si jedno, pak je tady ještě jedno černý. Na letišti, no. To jako mě přijel svý motorky, no, protože si myslel, že jenom si chtěl. Tak se mi to hodlo. Ježí, když držíš osmičku, tak jak ti to rychle. Všeho. No, ale i tady no u toho práškovacího, nebo co to je? Jo. Rychle to. Rychle, vole, ty to nemáš! Ypsilonko. Open jo, parašutik. Ono mi to nedopadá. Dalo. Ale nesmím. A já mám úplně teď lagy. Asi to natáčím to na ně. Tam určitě spuštěl nějakou jinou hru. To víš, co ty. OK, já si myslím, že se to tam mohli ukončit. Tato je byl takový malý seček s bráchou, že hráme GTAčko. Určitě z toho uděláme sérii. Ale já se teda s vámi loučím a čau jo.